Hezký dobrý den, vážení a milí posluchači. Zdraví vás Vítek a jako vždy, jako tradičně, vítejte u nás na svobodném vysílači CS. V dnešních hovorech u Glábosnice přivítáme honorární konzulku Doněcké lidové republiky v České republice Nelu Liskovou. Dobrý den. A Alenu Vitáskovou, bývalou předsedkyni Energetického regulačního úřadu a současnou předsedkyni institutu Aleny Vitáskové. Paní Aleno, vítejte u nás. Dobrý den. Dnešním rozhovorem chceme představit takové duo, nikoli v kategorii zpěvu, i když nějakou lidovku by nám závěrem třeba mohli zpívat, kdo ví, třeba si něco nacvičili, ale v dnešním programu budeme především mluvit a budeme mluvit tak intenzivně, že se to ne každému bude líbit a časem z toho některé lidi začne bolet přinejmenším jejich kariéra. Já nebudu dlouhosáhle kreativně řečnit, známe takové ty desetiminutové užvaněné úvody, ve kterých se někteří moderátoři snaží zviditelnit a upoutat na sebe pozornost. Ovšem, vaší pozornost, milí posluchači, upoutáme na sympatičtější dvojici, než jsem já sám. Alenu Vitáskovou a Nelu Liskovou jsme poprvé měli možnost zaznamenat ve středu 5. června 2018, kdy paní Alena křtila svou třetí knihu z trilogie pojednávající o solárních baronech. Mimochodem, v kanceláři, ve které teď sedíme, v Hlučíně, v kanceláři paní Aleny Vitáskové spolu s Nelou, tak jak je vaše kancelář, paní Aleno, elektrizovaná? Klasická dodávka z ČEZu, předpokládám. To jste mě teď zaskočil, ale asi je to dodávka z ČEZu. Vy to nevíte? Tak dodávka z ČEZu to je určitě, ale obchodník nevím, který žádný, je uzavřená. Žádný přeprodejce, smlouva. Žádný šmejd v energetice. Ne, bez šmejdu. Takže žádná solární elektřina, nic takového, obnovitelný zdroj energie, nejedete? Tak ne, tady nemáme žádné obnovitelné zdroje energie, tady máme skutečně dodávku ze sítě přímo. Měli bychom zdůraznit, že vy v podstatě nejste proti solárním elektřinám. Ale i tam je ten mix, protože i když nemáte na střeše teda fotovoltaiku, tak i ten odběr, tak ten mix obnovitelných zdrojů v tom odběru je, protože to musíte zaplatit. To není klid-free v podstatě od těch lidí, kteří to mají a kteří to pouští do té sítě nebo firem v rámci větrných elektrán. Tak podobně. K tomu se potom dostaneme samozřejmě, ale měli bychom zdůraznit, že vy konkrétně nejste proti solární elektřině jako takové, ale proti těm předraženým výkupním se nám za ně dotacím, to je to špatné v podstatě, ale proti obnovitelným zdrojům energie my v podstatě nic nemáme. Tak já už jsem to několikrát zopakovala, že obnovitelné zdroje patří do energetického mixu v určitém procentu výroby a zásadně jsem proti nadhodnoceným podporám, které devastují hospodářství a ekonomiku a životní úroveň našich občanů, protože to musí zaplatit ty přemrštěně vysoké výkupní ceny. Takže proti tomu jsem. Já se obrátím na tebe, Nelly. Ty také jezdíš asi klasickým nafťákem, zatím žádný elektromobil z litia z Krušnohoří se nekoná. Ne, nekoná. To nejsi tady moc pokroková, zdá se. No, nevím, jestli je úplně nejlepší být hodně pokroková, to je otázka samozřejmě. Asi jednotlivců, jako názoru jednotlivců, ale já se zatím držím tak nějak v tomto smyslu při zemi. Jsem myslel samozřejmě ironicky pokroková, protože pokrok v tomto ohledu není tak zcela úplně žádoucí. Abychom se vrátili ke knížce, na které jsme poprvé zaznamenali paní Alenu a Nelu Liskovou společně. Jak se ta knížka třetí jmenuje, paní Aleno, a o čem konkrétně pojednává v souvislosti se solárními barony? Tak tento poslední díl trilogie Solární baroni se jmenuje Vrazi v taláru a je to de facto završení celého děje, protože první dva díly, ten první se jmenuje Organizovaný zločin, tam se popisuje, jak to všechno vznikne, co je nutné všechno udělat, aby mohlo být tunelování veřejných financí kryto legislativou. V tom druhém díle Připravujeme vraždy je vlastně popis toho, co se děje, když na to někdo přijde a veřejně na to začne poukazovat a chce sjednat nápravu. A ten třetí díl Vrazi v taláru je de facto završením, co se musí s takovým člověkem pak udělat a že je nejlepší ho úplně zlikvidovat, zadupat do země, odsoudit, zavřít, pokud se nepodařilo v tom druhém dílu ho zavraždit. Takže je to takové zrcadlo naší společnosti, které jsem nastavila. A já věřím, že je to psáno lehkou rukou i s humorem,
ale bohužel ta realita je příliš tvrdá, protože v této realitě žijeme a podpora tady těchto obnovitelných zdrojů, přestože jsme začali brzdit jako úřad, nás bude stát všechny přes 1 000 000 000 korun. Slyšíte správně, ne milion, bilion. To znamená miliardy miliard, ano. Abychom to upřesnili. Tak, Nelly, ty si tu třetí knihu Vrazi v talárech četla, dostala si ji ke korekci třeba ještě před křtem, který se konal. Ne, také korekci jsem ji nedostala. Dostala jsem ji darem přímo na křtu. Mě osobně teda bylo velkou ctí, že jsem mohla se zúčastnit křtu a že jsem mohla tuto knihu pokřtít, protože pochopitelně ty události, které se odehrávaly v životě paní Aleny Vitáskové, jsou teda, bych řekla, ve smyslu těch mafiánských praktik až nadstandardní. A upřímně jsem ráda, že to teda všechno přežila, no, protože je to opravdu, jak se říká, ohubu, no, tady v naší republice. A aniž by to běžný občan třeba nějak pozoroval, tak to zákulisí temná a vůbec ty mafiánské praktiky jsou teda naprosto šílené. Člověk se samozřejmě do určité míry zdráhá nějakým způsobem vystupovat i v té roli, kdyby poukazoval na ty skutečnosti spojené právě s jeho osobou. Nicméně ty se o tom také nevím, jestli nerada, ale nevyjadřuješ se o tom už z principu, protože pokud by toho bylo přemíra, tak člověk by potom vypadal jako, že pláče sám na sobě, ale tobě se, Nelly, v podstatě něco podobného taky stává, protože ten kraj severomoravský je poněkud divoký právě na tyto mafiánské praktiky a nejsi první ani poslední, komu by se to stávalo. Stávalo se ti třeba i tobě, když jsme se bavili v našich i minulých rozhovorech, něco podobného, jak je popisované třeba i v druhé knize paní Aleny? No tak pochopitelně stávalo. Běžně rozbité auto, přední sklo, povolené kola a podobně, ale já nemám potřebu o tom nějak jako mluvit nebo to nějakým způsobem zveřejňovat, protože za prvé to nepomůže té věci jako takové a za druhé to ten problém nevyřeší. Takže buď to člověk ustojí a je odolný prostě a dokáže s tím, že veřejně vystupuje a že to má nějaké následky žít a smířit se s tou situací, anebo ho to nervově zrujnuje a prostě zanechá tady této činnosti, což není teda můj případ, mě to naopak vždycky přiloží polínko pod kotel a posílí mě to. Takže pokud se tyto praktiky dějí, tak jako mě to zoceluje, no. Baví. Určitě, jo, to všichni velmi slyšíme, jak je to. To zase pozor, to je drahý špás, jako jo. Takže mě to zoceluje a baví. Já bych jenom připomněl, že ty máš jedno ze svých aut v servisu. To není ale kvůli tomu. Tak no comment. Fajn, vrátíme se tedy k tomu křestu, nebo k tomu křtu, tak, abychom se správně vyjádřili. Tak jak probíhala příprava na ten křest této knihy, která se uskutečnila tady 5. června, kde se to odehrálo vlastně a kolik lidí jste paní Aleno pozvala na ten křest a opravdu přišli všichni ti, které jste pozvala, když vynecháme samozřejmě vaše známé příbuzné, kteří přišli z titulu vás podpořit, což je velmi kolegiální a tak dále, ale myslím z řad novinářů a těch lidí, které opravdu zajímá, co píšete, o čem píšete a tak podobně. Já bych to možná upřesnila. To jsem nepořádala já, ale nakladatelství Olympia, které je nakladatelem celé trilogie a ve spolupráci s Domem knihy, kde se tyto akce uspořádávají, tak tam byli organizátoři a já jsem prostě byla účastník samozřejmě toho křtu a já jsem si pozývala osoby, které ten křest měli provést, čili kmotry. Byl tam hlavoun, houslista. Ať to nezní jako, že jsem si pozvala kmotry, jo? Už jsem to o sobě taky nadčetla na sociální síti. No, takže to byli lidé názorově blízcí mně, takže proto tam byla Nela Lisková, protože si myslím, že jsme názorově velmi blízké v tom, co se kolem nás děje, jak se to děje, že máme vlastenecké cítění a že chceme, aby byl zachován mír v celém světě, protože jsme zároveň obě i matky. A samozřejmě, že jsem tam měla Olgu Havlovou, bývalou poslankyni parlamentu České republiky za stranu Úsvit. To byla jediná strana, která de facto podporovala
aby energetický zákon byl pro lidi a ne pro tuneláře a šmejdy. Byla to jediná strana, která měla zájem, jaké budou ceny energií, a skutečně jsme si názorově taky velmi blízci. Vy s vaší demonstrace v Ostravě mimochodem ve 4 městech České republiky 28. září 2016, tam jsme se vlastně poprvé setkali a ano. Ti vás jakým způsobem angažovali. Ano, je to už pár let zpátky. A ten třetí kmotr byl Břetislav Olšer, šéfredaktor webových stránek Rukojmí, a já si pana šéfredaktora, ale nejen šéfredaktora, ale spisovatele a novináře velmi vážím za jeho hlubokou znalost problematiky veškeré, o které píše, a za jeho odvahu to takto sdělovat. Takže jsem tam měla lidi, kteří jsou mě blízci, a byla jsem ráda, že pozvání přijali a stali se teda kmotry solárních baronů. Kmotry, a vy jste byla jejich rukojmím. Neli, ty jsi tam taky samozřejmě byla na tomto křtu knihy. Jak to probíhalo? Jaký máš toho pocit? Tak bylo to samozřejmě velice zajímavá a příjemná záležitost. Přišlo tam, tak typuji, o 300% lidí více, než bylo očekáváno. No, bylo tam dobrých asi 120-150 lidí, jo, což si myslím, že na tak malý prostor v podstatě to není úplně málo. Ano, přesně tak. Řekli jsme každý pár slov, popřáli jsme vlastně knize to, co se na křtu běžně přeje, aby se k ní čtenáři ne, aby si zakoupili, aby se k ní rádi vraceli, protože si myslím, že ta témata jsou nesmírně poučná. Byť pro mnohé možná až neuvěřitelná, že se něco takového odehrává, protože asi běžně se člověk s něčím podobným nesetkává. Takže z mého pohledu víc takových knih, Alenko, a víc takových křtů, bylo to příjemné. A ještě musím říct, měli tam opravdu vynikající šampaňské. Já jsem se právě chtěla zeptat, protože já teda alkohol moc nedám, ale to bylo tak dobré, tak jsem si říkala, musím se potom zeptat na značku, protože to bych si ještě klidně dala repete. Tak příště to budeme mít třeba i tady. Každopádně ty si neřídila asi, že? No, kdyby byla stejná značka, moc bych se nezlobila. Jaké byly ohlasy na vaše dvě předchozí knihy? Kdybychom to měli rozdělit od běžných lidí a od dotčených skupin, tak nejprve ti běžní lidé vesměs asi kladné, že? Předpokládám. Od běžných lidí byly velmi kladné. Opravdu jsem byla až překvapená. Nakladatel hodnotí ty první dva díly, které vyšly v loňském roce, jako bestseller podle prodeje. A ten třetí díl tak to uvidíme, protože to teprve se začalo prodávat, takže to se teprve později zjistí, jaký byl on tuto poslední knihu trilogie zájem. Ale ohlasy lidí dokonce i na ulici mě zastavují a říkají, prostě se jim to líbí. No. Tak pokud vás nezastavují uprostřed přechodu, tak je to určitě skvělé. Ale já myslím, že uprostřed přechodu by mě zastavili spíš. No. Možná tam by vás ráda zastavila ta druhá skupina, no, ke které se právě dostaneme. Ta by mě zastavila auto, jo? Takže si dávám pozor na přechodu. Ano, rozumím, na přechodu pro chodce. A co dotčené skupiny, cítili se vyloženy dotčeně? Máte nějaké zprávy třeba, že by na vás chystali nějaké, řekněme, žaloby, protože ona ty knížky jsou napsané tak fikaně, že v podstatě v rámci těch přezdívek vy jste se vyhla jakékoliv spojitosti nebo jakémukoliv nařčení z označování někoho z nějaké nekalé kriminální činnosti a tak podobně. Znamená, že ani oni v podstatě na vás nemůžou, i když se v tom třeba mohou vidět a také se vidí. Podívejte, ale teď nějakom zcela vážně. Já jsem tam dokonce napsala, že pokud se někomu zdá být někdo, no já nevím, podobný, nebo si myslel, že viděl v televizi nebo někde. Takže to je vyloženě jeho fantazie. Ano, to je za prvé. Tady neděje, ano. Ano, čili to je za prvé. Za druhé jsem přirovnala, že se jedná o zrcadlo společnosti, jo, protože ta společnost skutečně je do jisté míry prohnilá. A toto zrcadlo jsem nastavila stejně, jako když si nastavili Černí baroni nebo Švejk, takže to bylo období, kdy Černí baroni s legrací popisovali stav společnosti v 50. letech, kdy mít vzdělání anebo původ bylo téměř nebezpečné, protože to režim nechtěl a tyto lidi trestal. A přitom to bylo podáno s lehkostí, většinou se tomu smějeme, jak je to legrační, jak terasky nám
já nevím, řídí tu armádu těch černých baronů, ale nicméně ten mráz po zádech vám běhá. Stejně tak u Švejka, taky švejkovství nám zůstalo navždy, že jsme národ Švejku, ale já tam vidím zase něco jiného. Já tam vidím ty prasečáky, které se vrací z fronty a jsou naplněny kluky, otci, dědové, zranění na těle i na duši, prostě doživotní mrzáci se vrací z té nejkrutější války, kterou jsme zažili, první světové války, a lidstvo ji do té doby nepoznalo, ať už v oblasti hladu, bídy, tak i tady těchto zranění. Tak. A na druhé straně je tam ta švejkovina, kdy se tomu mnozí smějeme, ale já tam vidím něco jiného. A u těch baronů jsem to chtěla pojmout stejně, to zrcadlo společnosti takové je. Tady se tunelování zakryje velmi sofistikovaně zákonem. A pak se prostě tunelují veřejné prostředky, které já jsem přesvědčena, že mají být užity úplně na něco jiného, než na masivní podporu pár lidí v oblasti konkrétně těch obnovitelných zdrojů. A když se na to poukáže, tak se stáváte třídním nepřítelem a já nakonec psancem ve vlastní zemi. Takže po 40 letech, které tu mám poctivě odpracováno pro náš národ, pro naši vlast, protože to tu mám ráda, tak se stávám psancem. Chodím po soudech a vrazi v taláru se mě snaží zničit, protože takže tento popis si myslím, že jsem chtěla dát najevo, a není to jenom můj případ, tak se cítí spousta lidí, kteří prostě nechtějí, aby se zvěrstvo proti národu, já tomu říkám, že to jsou vlastizráci a možná, že jednou takto souzení budou jako vlastizráci, ti, kteří se zrazují na vlastním národu, takže ti, kteří to nechtějí připustit a chtějí, abychom tu žili normálně, tak mají problémy, a to nejsem jenom já, to je celá řada lidí, s kterýma se stýkám a dostávají se do situace obdobné, a Nela o tom před chvíli hovořila. Já si myslím, že dokonce, jestli můžu doplnit, i prezident se vyjádřil, že vykonstruovat jakýkoliv soudní proces je naprosto to nejmenší. Jo. Takže pokud ta soudní mafie chce kohokoliv zničit a z nějakého důvodu dostat, tak to prostě udělá. A vymyslí si příběh od A až do Z. No a potom jsou to pochopitelně jako zničené životy, roky po soudech, jo, a nekončí to někdy třeba i dobře, že? No a tam ty konstrukce zločinu, tak to je záležitost vyloženě státních zástupců, kteří to připraví, protože ti dávají žalobu, ti to vykonstruují. A je smutné, že soudci tuto takovouto vykonstruovanou žalobu převezmou a pak tento případ soudí. Mají je chytit za krk a zhodit ze schodu i s tou obžalobou. Nicméně musíme zase oddělovat zrno od plev. Takže nemůžeme dávat všechny do jednoho pytle, že všichni policajti jsou skorumpovaní, že všichni státní zástupci vyrábějí zločin, že všichni soudci chtějí soudit prostě nevinné. Není to pravda. Mezi něma je velká část těch, kteří přistupují k práci zodpovědně, soudí podle zákonu, nevykonstruovávají zločiny, ale je nutné už začít to zrno od plev oddělovat. Otázka ovšem je třeba, jestli ti soudci neplavou zrovna v těch bezpečnějších vodách, a kdyby jim nedošla plná kuří oku, jestli by byli schopni to ustát, jo? Protože pochopitelně třeba v mém případě, když se jedná o vlastně soud týkající se konzulátu Doněcké lidové republiky, tak soudkyně předem upozornila na to, že se nejedná o politický proces, načež následně se projednávali, ať už jsou to třeba vídeňské úmluvy a různé jiné věci, které už se s politikou souvisí. Já jsem pochopitelně soudkyni odzbrojila v tom, že oni vůbec nějak nerespektují nebo neberou na vědomí to, že Ukrajina nemá do dnešního dne registrované, řádně registrované hranice třeba USN. Takže v podstatě ten soud, to je jeden velký paradox. Jo? Takže tam je otázka vyloženě i flexibility těch daných zákonů, kdy bohužel si opravdu může každý soudce vykládat ty zákony účelně, ať účelově. Už účelově, přesně tak, jak on potřebuje. Což si myslím, že... Co znamená gumové paragrafy. No, se u nás tady říká, přesně, že neexistují paragrafy, tak jak by se měly vykládat, ale vykládá se jejich litera. To znamená, že oni se mohou vyložit tak, jakým způsobem jsou zrovna, jakým způsobem je to zrovna potřeba. Stejně jako ústavní právo. Máme tady ústavní soud, který řeší věci ohledně ústavy, jestli byla tedy porušena ústava nebo ústava porušena nebyla. Ale já mám takový pocit, že ústava České republiky, kterou pomáhal zakládat a na které spolupracoval pan
Rychetský, nebo na které spolupracoval pan Rychetský, na její podobě, tak jak ji známe dnes, tak je tam spousta takových vágních formulací, u kterých nevíme, jakým způsobem je můžeme vyložit. A právě od toho je tady ústavní soud. Tím pádem oni si tady udělali jaksi práci pro to, aby mohli vykládat, tedy jestli ten ústavní zákon Ústavy České republiky byl porušen nebo porušen nebyl. Protože pokud by tam bylo všechno napsáno úplně jasně, tak bychom nepotřebovali přece ústavní soud, že? Bylo by tam všechno naprosto jasně napsáno a tak je to možná i s těmi zákony. Samozřejmě tak nějak je, proto je paragraf pokroucený, že? Ale nicméně u nás jsou zákony pro tuneláře a šmejdy, tady tuto skupinu skutečně mohou účinně chránit. A já jsem přesvědčena, že zákony mají být především pro lidi, že mají být jednoduché, srozumitelné a ten výklad, že má být jednoznačný. Já si myslím, že ono platí, že čím zkaženější stát, tím více má zákonů, že jo, takže... Evropská unie je možná nejvíc. Mimochodem, vrátíme se tady ještě zpět k té vaší knize, abychom netříštili příliš tu linii. Tak vy ve vašich knihách, paní Aleno, používáte přezdívky pro různé osoby. Hlavou nautista, houslista, modrooký nebo elegán a tak dále. Jde o, a teď to asi nepřiznáte, to je mi celkem jasné, protože to všechno náhoda, ani žádné takové postavy neexistují, ale přesto se zeptám. Jde o konkrétní lidi, které vy v hlavě víte, o koho se jedná, nebo jde o zcela fiktivní postavy. Nemusíte říkat, kdo je, to po vás nikdo nechce, ale jestli vy v hlavě máte spojené s těmi přezdívkami konkrétní osoby. Ne. Víte, já se musím přiznat, že teď, když si pročítám ty knihy znovu jako autorské čtení, tak se u některých pasáží tak nasměju, protože já ty lidi před sebou vidím. Takže jsou to reálné osoby, které samozřejmě neprozradíte, kdo je, to ani nechceme, ale jsou to reálné osoby. Já je konkrétně vidím, takže já se u toho nasměju, no. Tak třeba se někdy dočkáme toho lhůta promlčení za 50 let, tak nám třeba odtajníte, kdo byl. A to já vás nechci tak dlouho nechat čekat, to nejde. Ne. Já připravuji knihu, mám ji rozepsanou, doufám, že bude na vánočním trhu, doufám, že se to stihne. A jmenuje se to Ve stínu gilotiny a tam budou celá jména. No nepovídejte, a nemáte strach, nemáte obavy? Ne. Ta jména samozřejmě tam budou vykreslována v určitých konotacích, tak i to vás nepředpojímá k nějaké opatrnosti, řekněme, i v rámci, řekněme, nakladatele právních úkonů, které by z toho mohly vzniknout, vůči nakladateli, vůči Olympii. Tam bude pouze pravda, takže se neobávám ani trošku. No za pravdu se dneska taky soudí, že? No za pravdu se střílí, no. Ano. No, to je teda, máte hezké, tak doufejme, že to do Vánoc stihneme. Tak nakladatel se na to těší, na tu knihu, takže já doufám, že to těšení nepřejde. Jde. Protože už byl problém jako s tou třetí knihou Vrazí v taláru. Aha. Jsem dostávala doporučení, ať ji nevydávám, ale nakonec se vydala a já doufám, že je to fakt pěkné čtení. Já myslím, že už můžeme uveřejnit skutečnost nebo zprávu, že chystáme autorské čtení všech tří knih. Paní Aleny Vitáskové půjde to, doufejme, tak od poloviny července. Uvidíme, jestli to stihneme, takže každý týden, čili se vážení posluchači, máte skutečně na co těšit. Tak, dáme si písničku, dáme si pauzu. Dnešním vysíláním cyklu pořadu Hovory u klábosnice nás provázejí Alena Vitásková a Nela Lisková. Po písničce, po hudební pauze půjdeme dál. Povíme si, kdy spolu paní Alena a paní Nela začaly spolupracovat a jakou agendu budou vyvíjet, čemu se budou věnovat v budoucnosti. To bude velmi zajímavé, protože nikdo může říci, že tvoří poměrně jaksi nesourodý vzorek, protože každá se věnuje něčemu trošku jinému, ale dohromady to dává docela logickou podstatu. Takže na čem budou spolupracovat a co budou propagovat, jaká témata si budou brát pro to, aby je ventilovali na veřejnosti, to si povíme po písničce. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek, hezký večer. Dnešním vysíláním cyklu pořadu Hovory u klábosnice nás stále provází Nela Lisková, honorární konzulka Doněcké lidové republiky v České republice a Alena Vitásková, předsedkyně Institutu Aleny Vitáskové. A já se vás ještě zeptám, paní Aleno, v rámci toho autorské čtení, co k tomu máme, co říci, protože to bude velmi projekt zásadního významu, který potom postupně budeme představovat. Je to běh na delší trať, protože přece jenom vy sama jste to psala dlouhé, tak si to musíte teď i pěkně načíst, nic jiného vám nezbývá, ale co bychom k tomu mohli říci? Tak k tomu můžu jen dodat, že máme dohodu s Tomášem Ortelem, který k tomu dodává své písničky a já věřím, že se to bude posluchačům líbit, že je to přece jenom kombinace toho, co já cítím v těch knihách a on ve svých písničkách.
Tak to je skvělé. Já jenom podotknu, že ty knihy budou volně stažitelné, nebude to nějakým způsobem komerčně nabízené. Vy jste samozřejmě to konzultovala i s vaším nakladatelem Olympia. Ti s tím nemají problém? Ne, nemají, a Tomáš Ortel také ne, takže jeho písničky budou zdarma de facto, protože jsou. My možná do nich třeba i něco řekneme záměrně, to se tak v rádích dělá, že se to nechá dohrát do konce, tak aby si to lidi nevyštali. Ne, to je. Ano, klidně. Ne, tak ne. Když je to takhle dohodnuté, tak to necháme celé až úplně do fade-outu. Není problém. Ale když se vrátíme tady k vaší spolupráci, jak jste se Nelly s paní Alenou potkali a co vás přivedlo k myšlence, že byste obě mohli začít spolu spolupracovat? Svedla vás dohromady společná lokace, obě jste z Ostravy, ale jak jste přišli na schodu témat nebo agendy, čeho jsem se před písničkou dotkl, která protne jaksi vaše aktivity? Bylo to ryze spontánní rozhodnutí, nebo je to výsledek nějakého racionálního uvažování předem na nějaký delší časový úsek, kdy jste se potom shodli na tom, že bylo by dobré pro vás pro obě začít spolupracovat? Tak my o sobě samozřejmě víme už dlouho. to není tak, že bychom něco plánovali. Nicméně s ohledem na to, jak se tady vyvíjí různé kauzy a politická situace, a vzhledem k tomu, že máme naprosto totožné názory a stanoviska k těmto záležitostem, tak jsme tak prostě kafičkovali a dopracovali jsme se spolu k tomu, že bychom rádi navázali takovou užší spolupráci a spustili tady pár, si myslím, že docela zásadních projektů, ke kterým se tady mužská část nemá, no tak jsme to jako holky vzali do rukou my dvě. Já jsem tady v menšině. No, já bych to doplnila. Samozřejmě, že Nelu Liskovou znám dlouhou dobu, nicméně osobně se stýkáme nějaký poslední rok. Jsme obě dvě z Ostravska a obě dvě vidíme, že ten region potřebuje pomoci. Nemůže to být jenom o diskuzích, ale skutečně to, co se tu odehrálo s OKD, vykradení vlastně tohoto regionu, snížení životní úrovně lidí, kteří tu bydli už z toho titulu, že se tu přichází o pracovní místa, mladí opouštějí Ostravsko, protože tu nemají vízi. Nebyla tu provedena restrukturalizace tohoto regionu právě v návaznosti na útlum těžkého průmyslu. Takže my na to se díváme úplně shodně a skutečně máme obrovský zájem tomu regionu pomoci. Tím, že každá děláme v nějaké oblasti, tak si myslím, že spojením sil jsme schopni vzbudit veřejný zájem, vzbudit iniciativy občanské k tomu, aby si nás tu na Ostravsku všimli politici, aby pochopili, že tu nechceme skončit jako nějaká centrum narkomafie a region, kde zůstanou jenom seniori a ti mladí budou utíkat pryč. Bude ta vaše agenda, iniciativa nebo řekněme tematické okruhy přesahovat i region Ostravy, anebo se budete primárně zaměřovat právě na Ostravsko, na severomoravský region? Bude se pochopitelně přesahovat, protože nikde nejsou hranice vyznačeny, takže jsou nepřesažitelné, to v žádném případě. Bude to pochopitelně přesahovat hranice regionu, ale ten region nám skutečně leží na srdci a chceme, ať se tu vrátí život, ať se tu vrátí zdravé životní prostředí, protože je to nádherný region a ti lidé tu jsou přece jenom hodně upřímní a nezaslouží si, aby se s nima tak zametlo, tak jak se to doposud udělalo. Nelly, vy jste se tady dali dohromady, abyste založili společný tým dvou neohrožených žen, které se budou vypořádávat s těmito záležitostmi, které jste momentálně nastínili. Česká alternativní scéna je samozřejmě roztříštěná, to všichni velmi dobře víme. Tak je právě skvělé, že jako určité světlo představujete vy vaším složením garancí určitých témat, které budete postupně deklarovat a představovat na veřejnosti. Myslíš, že je právě dobré vaše spojení v kontrastu tedy s těmi různými šarvátkami, které se odehrály v minulých letech právě na vlastenecké scéně nebo pseudo, řekněme vlastenecké scéně, protože za vlastence se dnes označuje téměř každý, i když to označení si ne každý zaslouží. Jakým způsobem se na to díváš ty? Tak já bych v prvé řadě chtěla říct, že náš tandem není feministický. To je asi zásadní věc, protože pochopitelně přesně tak. Nejsme neohrožené ženy, jsme prostě ženy. Takže pochopitelně, že pokud naše názory bude sdílet... Janek se nebojovnice, jo? Ne, to v žádném případě. Já si myslím, že
vůbec není v dnešní době, spíš myslím naopak, že se musí podporovat jak ta mužská, tak ta ženská složka, která má být oddělená, má to svůj význam a smysl, takže my samozřejmě podporu mužů vítáme, myslím mužů jako chlapů, opravdových chlapů, takže to jen tak na úvod. Ženy vanilů. Přesně tak. No a co se týká té otázky, co ty vlastenecké scény, no tak já nevím, já to sleduju zpovzdálí a s velkým nadhledem a musím říct, že se mi to pochopitelně nelíbí. I z těchto důvodů jsem odmítala účastnit se třeba v minulosti na demonstracích, protože v případě, že se mezi sebou hádá 15 pořadatelů v den, kdy má být 13 demonstrací v Praze, tak tady není asi něco úplně v pořádku. Takže to pro mě není úplně ten důkaz vlastenectví, ale spíš hlouposti a ega, které nemá hranice. Já si myslím, že nějaká sebereflexe u těch lidí opravdu schází. Takže co se týká vlastenecké scény, tak asi hodně nahráváme bohužel tomu druhému břehu té druhé straně, protože i tam jsou možná nějaké takové rozpory, nicméně oni, když chtějí proti tomu prezidentovi nebo proti těm hodnotám národním vystoupit, tak oni se zase umí semknout. Jo? To se zase bohužel musím uznat, že na tuto strunu oni umí zabrnkat velice dobře, ale tam to je zase otázka pochopitelně podpory těch neziskovek a různých organizací, které se na tom přímo podílejí, což zase chybí té vlastenecké scéně, protože nemáme podpora finanční zabezpečení, nemáme finanční zabezpečení jako takové, přesně tak, takže možná, že i to je třeba problém. Nevím, no. Takže já tady toto, jak říkám, no, já samozřejmě, že jsem pro vlastenecky založená a národní zájmy jsou mi velmi blízké, nicméně bohužel spoustu lidí si vykládá jinak a chcou z toho každopádně nějakým způsobem možná i vytěžit, takže je to takový tenký led, tahle ta otázka, no, protože nechci se tady nikoho dotknout, ano, ale za ty 4 roky, co vlastně tady toto pozoruji, tak žádný nějaký výrazný posun k lepšímu tady bohužel nevnímám a nevidím. Takže si myslím, že je na čase, abychom to tady, Alenko, trošku vzali do svých rukou. Do této role bych se teda rozhodně nechtěla pasovat, protože na to sílu nemám. Já si vážím každého občana, který má národní cítění a vlastenecké. To, že se to neumí ještě dát do jednoho celku, to neznamená, že to zítra tak nebude. Prostě v této chvíli je to roztříštěné, ale to neznamená, že zítra to může být jednotný celek. Buďme rádi, že tu tyto zájmy jsou, že občané cítí, že bychom měli být hrdí na vlastní zem, že bychom měli být hrdí na to, že jsme Češi, i když to národní cítění u nás není zas tak silné, jak u některých jiných národů, ale myslím si, že vždycky, když je těžká doba, tak se nakonec semknout umíme a když naši předkové uměli postavit národní divadlo a semknout se a národ sobě toto zafinancoval, tak si myslím, že i v krátké době nebo i dneska se můžeme těšit na to, že národ se znovu semkne a znovu bude bojovat za to, abychom mohli říct, že jsme Češi a že jsme hrdí na to, že žijeme ve své vlasti a že je naším domovem. Tady je důležité zmínit, že ta intoxikace nebo kontaminace té vlastenecké scény může právě působit nepříznivým dojmem na zbytek té většinové populace z toho titulu, abychom nebyli zdiskreditovaní právě v očích těch lidí, kteří si představují, že jsme cosi jako jednotný celek, jádro národa, které si potom bude osobovat nějaké vyšší zájmy na určité vzkříšení národních hodnot, vlasteneckých různých etických kodexů, morálky a tak podobně. Ale potom člověk, když potom do toho vnikne, tak zjistí, že to bohužel za ty 4 roky, za které se tady snaží, vzniklo tady spoustu projektů, spoustu jich zaniklo. Je tady právě ten problém, jestli už opravdu lidé, kteří už nemají chuť do něčeho zapouštět. Ovšem záleží na tom potom, zda člověk opravdu může něco dělat jenom tím, že věří, důvěřuje někomu, nebo jestli on sám dokáže třeba psát články, přesvědčovat lidi kolem sebe, probouzet lidi, upozorňovat je na alternativní projekty, jako právě Svobodný vysílač, který si považuje za čest, že jako smelující prvek tady můžeme pozvat vás dvě a můžeme představit tento váš projekt a na to bych možná i já navázal. Čemu konkrétně byste se chtěli věnovat? Přece jenom každá máte lehce odlišné zaměření, ty si neli spíše přes politické záležitosti, situace na Ukrajině a tak podobně. Máš úzké napojení na oficiální administrativu na Donbase, paní Alena se věnuje energetice, s logické podstaty její celoživotní profese, tak to tvoří přece jenom pro nikoho nesourodý vzorek. Tak čemu všemu se hodlá
máte věnovat budoucnosti? Paní Aleno, začněte vy. Já bych neřekla, že to je nesourodice. Já bych to viděla tak, že my máme, jak jsme v úvodu řekli, jeden cíl, abychom tu žili šťastně, spokojeně, aby tu žili naše děti a neutíkali do zahraničí, aby tu měli dobré pracovní podmínky, aby byli plnohodnotnými občany, tak jak si představujeme, že by to mělo být. To znamená, že to vlastenectví a to národní cítění, já to své děti učím a vnuky. A takže my máme takový ten společný stmelující prvek a to, že děláme každá v jiné oblasti, o to je to lepší, protože kdybychom byli obě dvě, já nevím, v energetice nebo obě dvě v politice, tak je to prostě pak o něčem jiném. Ale to, že jsme každá profesně trošku jinak zaměřená, tak naopak to je to správné a ať se přidávají všichni, kteří chtějí, ať se v Česku žije dobře. A ten společný projekt, to nemůžeme říct, že teď něco vymyslíme, uděláme takto. My chceme skutečně spolupracovat a šířit a snažit se o to, aby se Česká republika netunelovala její veřejné finance, aby skutečně to rozkrádení, které tu bylo, aby se zastavilo, dejme tomu, aby se udělala nějaká revize privatizace, tam, kde ty zlodějny proběhly, tak ať se to řádně vyšetří a třeba se i prodlouží promlčecí lhuty. Prostě my máme těch zájmů, které jsou ale pro nás, pro občany, kteří tu žijeme, pro všechny. A to je jedno, v které oblasti se kdo pohybuje, tak to je náš společný zájem. A tam já nevidím nic, že bychom měli teď mít stejné zaměření, že jsme v nějakém, já nevím, energetika, nela, politika, že to je nesourodé. Já si myslím, že to je sourodé, protože to tvoří život. A celek a vlastně si doplňujeme vzájemně. Od té druhé ano, přesně tak. Za prvé čerpat, za druhé ty zkušenosti máme velice podobné. Myslím ty negativní zkušenosti s naším působením. A já bych teda chtěla říct, že určitě chceme mít především inspirací pro ty lidi. Inspirovat je k tomu, aby se každý politického života účastnil jakožto občan, protože to je to nejpodstatnější, o co nám si myslím jde. Každý má právo se podílet na politickém životě ve své zemi, protože si ty politiky platíme. A v případě, že není něco v pořádku, tak si myslím, že je naprosto na místě na to poukázat a definovat konkrétní problém, co je tady špatně a následně očekávat zpětnou vazbu těch politiků. Já si myslím, že takhle by to mělo fungovat. A já to k tomu musím ještě dodat, jestli jste si všimli, tak inaugurační projev pana prezidenta, když byl zvolený, tak si toho málo kdo všiml. Každý tam jenom hovořil o tom, že měl něco proti panu Bakalovi nebo proti veřejnoprávní televizi, ale on tam řekl právě tu zásadní věc, kterou před chvíli řekla Nela. Zúčastněte se všichni občané prostě života v naší zemi. Apelujte na politiky. Žijte tak, abyste na ně apelovali. Zúčastněte se veřejného života, protože bez toho to nejde. Takže neumím přesně definovat, jak to pan prezident řekl, ale v tomto smyslu to byla z mého hlediska ta nejdůležitější zpráva pro občany po jeho nebo u jeho inauguračního projevu. Kdybychom tedy apeloval na nás, ať se zúčastníme. Ano, přesně tak. A kdybychom měli v podstatě my, kteří tady teď sedíme, apelovat na občany, vyzvat je, vybídnout je k tomu, aby se zapojili do veřejného života. Každý má svých starostí dost, každý chodí do práce, každý je rád, že přijde z práce a má určitý vymezený čas volna, který je schopen zužitkovat tak, jak ho může zužitkovat, jak ho může využít, to znamená pro svou rodinu. A setkal jsem se spousty lidmi, kteří tvrdí, že na tom světě mám vyměřený určitý úsek času, který buď budu věnovat do toho, že budu rýt do politiků, že budu se snažit nějakým způsobem zvrátit nějaké procesy, které já jako jednotlivec zvrátit nemůžu, anebo budu ty minuty, hodiny, dny, které mám na tomto světě vyměřené jako volno, trávit s mou rodinou a využiju je daleko lépe, daleko, řekněme, efektivněji. Tak jakým způsobem tyto lidi přesvědčit, že Vítku, opravdu to je potřeba? To jsme si vůbec nerozuměli. Tady není myšleno, že občané budou všichni v nějaké straně chodit někde veřejně na schůze. Jsem přesvědčena, že ani pan prezident nemyslel, ani Nela ne. Tu jde o to, ať nedovolíme, aby někdo rozhodoval za nás. Ať nedovolíme, aby rozhodovali o nás a bez nás.
nechceme dovolit, aby zákony dělali pro tuneláře a šmejdy, a proto to musíme sledovat, ale není nutné být v politické straně, není nutné chodit na schůze, není nutné, jo, ale všímat si, co se kolem nás děje, a když už to není v těch mantinelech tak, jak bychom si představovali, tak bychom se měli ozvat. To já jsem nemyslel ani tak chodit na schůze nebo být členem nějaké politické frakce, politické strany. Já jsem právě myslel, že člověk, který má svůj volný čas, který investuje nějakým způsobem, který si rozvrhne tak, jak uzná za vhodné, tak ten člověk přece nemá čas, pro ně je to třeba nudné a nebo přímo zdlouhavé procházet mnoho smluv, nějakým způsobem zkoumat výroky politiků, připravovaná legislativní opatření, novelizace zákonů a tak podobně. Je to přece jenom poměrně složité. Tak co by měl, abychom se tady nebavili příliš abstraktně, ano, člověk by měl něco dělat. Co by měl tady konkrétně ten člověk dělat? No, já si myslím, že jako podívej se, zaprvé je to o smyslu pro priority, co je pro toho člověka důležité. Pokud někdo žije v takové té uzavřené skořápce a vyloženě jede jenom práce, rodina a to okolí mě nezajímá, tak pochopitelně se nemůže potom divit, že nadává na tu politiku a že tady není všechno v pořádku, tak jak by mělo být. Já netvrdím, že má někdo studovat mraky smluv, kterým vlastně v podstatě běžný občan ani nerozumí, protože záměrem těch smluv je přesně to, aby tomu běžný občan nerozuměl. Ano. Ale tady jde o to, že v podstatě sledovat běžné politické dění a normálně se toho účastnit se různých diskuzí a sdělovat veřejně svůj názor, jestli s tím souhlasím nebo nesouhlasím, a vytvořit nějaký kontrolní mechanismus občanů nad tím, koho si platíme, nad těmi politiky, koho jsme si zvolili, je naprosto v pořádku. A já si myslím, já třeba k tomu vedu i svoji dceru, že by to mělo být úplně součástí běžného myšlení člověka. Jako mě strašně mrzí, že se to vytrácí, a já používám často ten termín lenost myslet, protože opravdu v této oblasti národ velice ochabuje, a to je voda na mlýn potom toho s prominutím bordelu a toho, co se tady tvoří. Prostě, takže nesmíme si nechat všechno líbit. Ano. Není možné, aby se vytráceli, anebo v tu vůbec nebyly elity, které nám chtějí vládnout, protože elity nám už dneska nevládnou. A když máte představitele, kteří mají jenom svůj zájem o sebe, tak bychom je neměli volit. Já vím, že to je dlouhý proces, že možná i v jiných, nemožná, ale určitě i v jiných zemích tyto problémy mají, pochopitelně, ale u nás v některých záležitostech skutečně je problém najít elitu, která je schopna prostě ten národ vést. Máme tady roky osmiček, 1918, 38, 68 a teď je 2018. Možná nastává právě ten okamžik při staletém výročím Československa, nyní České republiky, že by v podstatě národ mohl už, protože měli jsme tady spoustu aktivit, děkujeme, odejděte v roce 1998, že a tak podobně, a nic z toho se nevydařilo. Tak jakým způsobem docílit toho, abychom si opravdu ty procesy nenechali líbit, abychom nastartovali nějaký obrodný proces, který by měl za ten následek dosazení do klíčových pozic v politice lidi, kteří opravdu budou vykonávat všechno v zájmu nebo ve prospěch českého národa, české veřejnosti. Je to vůbec možné? No tak asi ve 100%, nebuďme naivní, to možné není. Nicméně my chceme eliminovat vlastně to nejhorší, co tady je, co se tady rozvíjí, co se tady prostě uchytilo a bují a nic se s tím neděje a jenom se vyměňují lidé, vyměňují si pozice a víceméně, když sleduje třeba volby, rotují. Ano, přesně tak, když sleduješ třeba vývoj voleb, tak vlastně jsou tam neustále ti sami lidé. Vem si teď situaci, kdy vlastně ČSSD změní stranu. Ano, ČSSD maximálně propadlo a je zase u moci. Jo. Takže já si myslím, že už tady toto je evidentní, že je tady něco hodně špatně. A já osobně si myslím, že tady fakt chybí motivace těch lidí a prostě nějaká inspirace k tomu, aby změnili pohled na to, že oni sami nemůžou nic změnit. To je to, o co nám třeba si myslím jde. Ano, jo, ano. Že je důležité ty lidi motivovat a přesvědčit je o tom, že to je nesmysl, že oni nemůžou nic změnit, protože oni jsou právě ti, kteří to změnit můžou. Pokud to nezmění lidé jako takový, pokud to nezmění občané, tak politici to měnit rozhodně nebudou. Ne k obrazu tomu, k jakému si představujeme my sami. Takže pokud tato myšlenka se nám podaří veřejně prosadit a i kdybychom, dejme tomu, uspěli v 50%, tak je to pořád velký úspěch, protože si myslím, že tady to procento těch lidí ubývá. Podívejte, tu je důležité, aby lidé chodili k volbám.
maximální množství. Dobře, budete mě oponovat. Nemám nikoho, koho bych z parlamentních stran volil. Prostě se mě tam nikdo nelíbí. To slyším xkrát od lidí, kteří k volbám nechodí. Já říkám, ale jděte k volbám. No tak jděte a volte třeba stranu, která se vám líbí, no ale ona propadne a je to zbytečný hlas. I zbytečný hlas rozptýlí procenta vítězů ve volbách. Jo. Tím nemyslím, jako, že by ANO nezvítězilo, to, tak jsem to nemyslela. Ale když se účastní voleb 60% voličů, tak určitě to procento těch výherců nebo těch, co se dostanou do parlamentu, je podstatně vyšší, než když přijde 95% a rozdrobí se ty hlasy. Tak nebude je mít někdo možná 7% a bude mít 4%. Potom bychom si mohli vzít paradoxně příklad z Turecka, kde bylo u volbách přítomno bezmála 90% obyvatel Turecka, jo, což samozřejmě svědčí o nevím, jestli disciplinovanosti, mentalitě národa, možná je to koktejl, mix všeho, ale to je, řekněme, úspěch, protože tam se konaly jak parlamentní, tak i prezidentské volby, obě dvě současně byly to předčasné volby, dopadly tak, jak dopadly, nicméně tam ta účast při volbách je skutečně obdivuhodná. Ale já si myslím, že to je ten základ, že lidé k volbám mají jít, že je špatně pak nadávat někde u piva, jak to je všechno špatně, jak to je blbě, a nejít k volbám, protože řekne, já nemám koho volit. Prostě k volbám se má chodit a ono se vykrystalizuje pak i to vykrystalizují elity v politickém spektru a zase ti, kteří se dostanou do parlamentu, tak budou mít podstatně méně, dejme tomu procent. A samozřejmě, že pak je taky dobré změnit vůbec u nás systém, protože většinový systém by byl asi zásadní, anebo větší procento pro ty, kteří se dostanou do parlamentu, je taky jedna ze zásadních věcí, že by to bylo na těch 10%, je takové, si myslím, spravedlivé, ale to už jsou pak složité věci, které nebudou chtít v této chvíli asi zákonodárci měnit, protože každý se chce do toho parlamentu dostat s těmi 5%, ale to je špatně. Praví Alena Vytázková, stejně jako Nela Lisková, které jsou našimi dnešními hosty na Svobodném vysílači, posloucháte cyklus pořadu Hovory u Klábosnice. My si zahrajeme písničku od mikrofonu a zdraví Vítek a po ní se vrhneme do posledního třetího vstupu našeho dnešního pořadu. Hezký večer. Dnešním vysíláním cyklu pořadu Hovory u Klábosnice nás provázejí Nela Lisková, honorární konzulka Doněcké lidové republiky v České republice, a Alena Vytázková, předsedkyně institutu Aleny Vytázkové. A my se přesuneme k aktuální době, kdy začátek vaší spolupráce možná tak trochu nesvědčí časovému rozvržení, kdy se přece jenom blíží léto, ačkoliv počasí tomu vůbec nenasvědčuje a nenapovídá. My tady za okny slyšíme auta jedoucí po mokré vozovce a tak podobně. To znamená, že je to spíše podzimní počasí, ale možná k tomu podzimu se částečně přesuneme, protože vy přece jenom přes léto budete připravovat nějaké projekty. Máte záměr nebo nějaké plány, s čím potom vyjdete v září, až skončí léta dovolených, až skončí letní měsíce, které se doufám ještě oteplí, a s čím oslovíte veřejnost? Tak určitě máme každá své projekty, ale taky chystáme něco společného, nějaké výzvy pro Ostravsko, ale tomu se vrátíme až skutečně v tom září, až to budeme mít zcela připravené. A jinak si myslím, že nebudeme úplně lenošit přes prázdniny, protože třeba zraje rybíz a je třeba udělat marmeládu, takže se budeme věnovat i tady těmto věcem, které jsou víceméně zábava a koníček. Nelej. No tak já nevím, co k tomu rybízu doplnit. No. Víno. Víno, výborně, tak to je dobré téma. Já znelet alkohol v vozovkách. No, ano, samozřejmě budeme odpočívat, nabírat síly. Já teda budu s dcerou hodně cestovat, protože pokud ještě je svět relativně teda jakože možný a přípustný nějakým cestám, tak jeho chci samozřejmě ukázat. Kam se chystáte? Já nebudu konkrétní, ale prostě chystáme se tak různě cestovat po Evropě. No a Evropě pochopitelně budeme v kontaktu s Alenkou a
budeme dopilovávat ta témata, abychom to měli na začátek vlastně září všechno připravené, tak jak si představujeme. Já myslím, že budeš mít docela podstatnou práci s AGI, protože Evropská unie zavede takzvané průkazy chodce, ty si to tuším zveřejnila. A tady je obtížné totiž rozeznat v rámci Evropské unie, co je ještě realita a co už je absurditou. Jako povinné ručení za využívání chodníků, tak zatímco movití, bohatí Němci budou chodit po předplacených chodnících, tak my, nemajetní Češi, se budeme procházet po silnicích, nebo jak tomu máme rozumět? No já jsem ten status dala samozřejmě z legrace a z nadhledem, samozřejmě. Protože povinné ručení na dětská autíčka už je opravdu, si myslím, že neskutečná hovadina, když to řeknu takto. Takže jsem tam dala, že teda nás určitě v dohledné době čeká i průkaz chodce a že budeme povinné ručení odvádět i teda, já nevím, jestli to budeme muset mít nějaké krokoměry a podle toho, kolik je z těch 10 000 kroků, které je podle lékařů zdravých ujdeně, jestli nám to budou nějak jako počítat, ale každopádně tady vidíš absurditu těch bruselských úředníků, že opravdu co vypotí, tak to je buď, jak jsem napsala na Facebooku, kravina nebo ještě větší kravina. Možná je vrcholem další směrnice Evropské unie, která se chystá o minimalizaci uhlíkové stopy, takzvané na planetě zavedením přídělu kyslíku prodýchaného za 24 hodin denně. V rámci průkazu chodce je možnost si předplatit paušál na kyslík. My jsme sem přijeli autem, ty máš už kyslíkovou předplacenku. Pochopitelně, já jsem vždy připravena. Ne, jako já si myslím, že jako nemusíme to úplně takhle, jakože tady ten pořad dehonestovat jako zabýváním se těchto hlupáků, protože si myslím, že naši pozornost se ani nezaslouží. Jako zachovujeme si... A to je určitý politický život, řekněme. Já si myslím, že zaslouží, Nelo. No nevím, protože to, no, co to nám, pije krev teda hodně. Protože to, co nám připravují, jestli můžeme mít tvarušky, nebo jestli můžeme mít pomazánkové máslo, tak to samozřejmě jestli jakým způsobem máme osobní data ošetřovat. Prostě celá ta mašinerie, to, co oni si denně vymyslí, já jsem přesvědčena, že oni zkoušejí, co vydržíme. No to nepochybně, oni zkoušejí, co vydržíme. A teď pořád to jde dál a dál a pořád se zkouší a občan, jak trdlo, to všechno plní a stojí to vždycky miliony, miliardy, každé jejich nařízení. A já si myslím, že už je nejvyšší čas říct tak a dost. Kvůli tomu jsme do Evropské unie přece nevstupovali, to jsme měli představy jiné, takže Evropská unie prostě dej se nějak dohromady, sníž ty počty úředníků, kteří tam jsou se slušnými platy a vymýšlejí blbosti, aby měli to místo opodstatněné a zkusme se začít chovat tak, jak jsme chtěli, aby Evropská unie fungovala. Já se obávám, že smyslem Evropské unie, ale bohužel od začátku bylo nastavení to, které teď se momentálně projevuje, takže já osobně bych asi se úplně hlásila k tomu celou Evropskou unii zničit a opět navrátit suverenitu každému státu, protože jako co se s nás děje, jako my jsme rohožka Německa momentálně, že jo, žijeme tady v nějakém protektorátu, jsou tady přívaly nežádoucích z jiných států a podobně a víceméně, když to spočítáme, tak jako vidíme, že ku prospěchu věci nám to vůbec není, víc do toho vkládáme, než se nám dostává zpět a víceméně dojíždí na to běžný občan tím, že za chvilku bude mít průkaz chodce, takže jako já opravdu nevím, no. Tak určitě jsme v referendu vstupovali do Evropské unie, se občané vyjádřili, že chtějí. Bohužel Evropská unie je opravdu jiná, než když jsme tam vstupovali a myslím si, že je naprosto seriózní, aby bylo referendum o tom, jestli tam chceme být nebo nechceme. A jestli někdo říká, že to je tak složitá otázka, že hloupý občan o tom nemůže rozhodovat, tak pak uráží každého občana, každého z těch 10 milionů tady tímto výrokem a ten člověk by v politice vůbec neměl co dělat. To souhlasím. No. Ono to podhodnocování inteligence veřejnosti je politikům zdá se, že vlastní, protože lidé byli dostatečně chytří na to, aby hlasovali o vstupu do Evropské unie, ale už jsou hloupí na to, aby hlasovali o setrvání tam. Nicméně těch lidských osudů a tragédií tu máme celou řadu, nejen tady v Evropské unii, ale můžeme se podívat třeba i do světa. Například společnost Nike jen pár dní před začátkem mistrovství světa ve fotbale oznámila, že si bere zpátky
zpátky své kopačky, které dodala reprezentace Íránu. Protože íránská reprezentace, respektive žádný Íránec, nesmí kvůli americkým sankcím hrát v amerických botách, kopačkách. Nové, ale nerozšlápnuté pravděpodobně kopačky asi dodá Adidas. Nicméně v reprezentaci Íránu působí také Saman Chodos, který se narodil ve Švédsku, hraje za Östersunds SK a má s Nikem, se společností Nike, individuální smlouvu, v jejímž rámci mu americká firma platí za to, že nesmí kopat v žádných jiných botách a teď nesmí hrát ani v nich, protože je Íránec. Takže máte smlouvu s Nike, že máte hrát v jejich kopačkách v rámci mistrovství světa ve fotbale, ale zároveň nemůžete, protože jste z Íránu, který to zakazuje. No to je skutečně dilema, nezáviděhodná situace nebo pozice, kam až se mohou promítnout problémy globálních rozměrů. Jaké máš neloboty na sobě vlastně? Máš nějaké americké boty? Ne, nemám americké boty. Dnes teda ne. Dnes ne. Vy, ale no, taky nemáte nějaké americké boty? Ne, nemám americké boty a americké boty nenosím. Nenosím. Protože bych jako, že jsou nekvalitní. By to bylo z principu, to v žádném případě. Já nosím jiné boty. Tak teď každý půjde povinně do svého botníku a se píše seznam značek bot, které má. Potom nám je zašlete, milí posluchači. Kdo bude mít nejvíce amerických bot, tak vyhraje třeba světovou cenu míru Obama Shoes. Co by mohlo vyhrát? Já ještě k tomu tématu, jenom že já jsem se kdysi taky vyjádřila na Facebooku, že třeba konkrétně v naší republice sleduju takový ten fenomén, že buď si pro americký nebo pro ruský. Ano, ano. A to je další extrém. Jo. Pro boha, jako obě velmoci mají své klady i zápory. Dobře, tak ta americká má víc těch záporů, co si budeme povídat, ale obě velmoci mají své klady a zápory a na druhou stranu my jsme především Česká republika a nelezme do zadku ani jedné straně. To je ponižující, jsme tím směšní, je to ubohé. Já opravdu úplně rostu, když vidím, jak se tam někdo dá na Facebook do profilovky, že agent Kremlu a podobně. Jako je to hloupé. Jako Rusům tímhletím působíme naprosto směšně, protože Rusové jsou hrdý národ a očekává se, že i my budeme hrdý národ. Tak buďme prostě Češi se zdravým selským rozumem a pojďme takovou tu nějakou tu střední cestou a jako jak říkám, no, zapojíme trošku ty mozkové buňky, protože opravdu věci nejsou černobílé. A tak, no, nevím, co k tomu víc dodat. Já prostě, když tady tohle vidím, tak... Jsme malá země a vždycky budeme ovlivňováni některou z velmocí. To bylo, je a bude. Nicméně nemusíme srážet hlavu a můžeme skutečně vzpřímeně stát a být partnerem i pro tyto velké země, které nás jako partnera určitě rádi přijmou a nemají rádi posluhovače a přisluhovače a sluhy. Žádná z těchto velmocí. To jsou takové ty argumenty, že když třeba vystoupíme z Evropské unie, tak nás budou trestat tím, že všechny firmy odejdou najednou hromadně kolektivně pryč z České republiky, což je naprosto scestný argument, protože jednak sami sebe chtít poškozovat nebudou, protože máme tady určitá cla přeshraniční. Je pravda, že odchod z Evropské unie je obrovský ekonomický problém, to bez diskuse. Ano, ale co takový, to je potom za spojence, když nás budou chtít trestat? Takový to odchod musí být řádně připraven a musí být jasné, jakým způsobem pak budeme dál ekonomické a hospodářsky spolupracovat. Nicméně, když se podíváte, tak stále byly investiční pobídky, nikdy to nebylo pro českou firmu, vždycky to bylo investiční pobídky pro zahraniční investory, kteří dostali pozemky za korunu, kteří byli, dejme tomu, i osvobození od daní a pak já nechápu, jako, co to jsou za investoři, když jim z našich peněz umožníme vlastně podnikání na 10 let a je to nezatíží a oni většinou za těch 10 let zvedli krovky a nechali tady různé haly a my teď nevíme, co s tím. Takže je to skutečně o zahraniční politice, je to o hospodářské politice a je to taky o tom, že bychom měli mít tu národní hrdost a ta pomoc by měla přicházet i těm subjektům, českým subjektům, které tu podnikají 25 let a té pomoci třeba tolik nedostali. Já osobně si myslím, že samozřejmě v politice chybí špičkoví manažeři, kteří by byli schopni pro Českou republiku vyjednat ty podmínky, aby byly důstojné. Jo, to si myslím, že je alfa omega problému, protože když se podíváme zpětně na veškerou politickou scénu, která působila v Europarlamentu a cokoliv tam pro Českou republiku dojednávala, tak to vždycky skončilo fiaskem. Což si myslím, že je asi obrovské
obrázek toho, jakým způsobem jsme se tam zavedli, jak nás berou. A jestliže tam už si politici vybudovali prostě takové povědomí o tom, že jsou naprosto neschopní, tak jako k nám prostě neschopným k nám přistupují. My se tomu nemůžeme divit. Kdybychom si zpočátku nastavili laťku vysoko a trvali si na svém a byli schopni si dojednat pro naši zemi podmínky důstojné, tak jako to dokážou třeba větší státy a okolní země Evropské unie, tak si myslím, že bychom teď nebyli v té situaci, v jaké jsme, a nebyli jsme třeba vydíráni, že v případě, že odejdete, budou sankce a tak dále a tak dále. Jo, takže tak já bych se toho procesu ještě ani nebála. Ještě odejdete, neodejdeme, jo, nevíme, jak by dopadlo referendum, to je no, zaprvé, to samozřejmě. Ale já teď vidím jako nejbližší vydírání, že vezmete migranty, nevezmete, jo, prostě to je no, jako dehonestující, proč my bychom měli stále nějaké kvóty řešit, ať už to je na výrobu energii z obnovitelných zdrojů, anebo příjem migrantů, které jsme si nepozvali. Ty si pozvala paní Merklová, tak ať si je nechá doma. A já jsem přesvědčena, že dotační politika, která je de facto z evropských peněz, já nevím, se investují různé věci, tak tyto dotace jenom křiví ceny, charaktery politiku, křiví tržní prostředí a vytvářejí korupční prostředí. Dotace prostě z mého hlediska nemají co dělat v normálním tržním prostředí. Podívejme se například na Rusko. Já jsem se naprosto smála tím sankcím, směšným sankcím z Evropské unie vůči Rusku. Jako já první, co jsem k tomu prohlásila, tak bylo to, že to Rusku jenom pomůže, protože v podstatě dá příležitost svým lidem, dá příležitost domácímu tržnímu prostředí a vůbec nepotřebuje prostě nějaké možnosti z Evropské unie, protože je naprosto soběstačné. A já si myslím, že bychom se, dejme tomu, za 20-30 let dostali do naprosto stejné situace. Já vím, že ten proces by byl bolestivý, pochopitelně. Asi by to nebylo úplně snadné. Výstup z Evropské unie, mělo by to nějaký ekonomický dopad, ale na druhou stranu by se tady oživila řada příležitostí pro naše občany a si myslím, že by se to dalo využít. Je to ale těžký proces. Je to samozřejmě dlouhodobý hlavně. To je něco jiného, sankce, které byly vůči Rusku nebo jsou ještě stále nastaveny. To opravdu Rusku velmi pomohlo ve všech směrech, ať už to je v zemědělství, prostě ve všech směrech to pomohlo Rusku. A já si myslím, že Evropská unie prostě udělala zásadní chyby. Nicméně to bylo rozhodnutí špatné a my jsme na to doplatili také, protože jsme měli hodně obchodních vztahů s Ruskem. Tyto vztahy byly pro naše výrobce a podnikatele určitě zajímavé a o ty jsme přišli a těžko se vracíme pak na trh, o který jsme přišli hloupými sankcemi. Pochopitelně, ale já jsem si ještě chtěla vrátit domů k té migraci, jak říkala Lenka, že v podstatě my nejsme schopni, nebo už tak ruinuje náš sociální systém v řádech miliard naše nepřizpůsobivé obyvatelstvo, které do práce nebude chodit nikdy a bude čerpat ze sociálních dávek výhody. A teď tady příliv dalších, třeba dejme tomu x tisíc, desítek tisíc, možná do budoucna stovek tisíc, jak si to představuje Evropská unie. Já si myslím, že to byl naprostý 100% kolaps. Jo? A nevím vůbec, neumím si ani ty dopady, ani nechci dohlížet do toho tak daleko, že by opravdu toto mělo být realizováno, protože by tady nebylo absolutně místo pro normálního člověka k životu. To je jedna věc a druhá, je to jiná kultura. Já nevidím jediný důvod, proč bych se měla přizpůsobovat jiným kulturám. Prostě my, když jedeme na dovolenou do jejich zemí, tak respektujeme v plném rozsahu jejich náboženství, jejich zvyky. Nedovolím si to nikdy překročit. A oni to chtějí zavést tady u mě doma. Proč? Já tomu nerozumím. Tak, co bychom měli říct závěrem v rámci tohoto našeho dnešního pořadu na léto? Co bychom měli popřát lidem na léto? Na co je naladit? Na co by se tak měli těšit? Jaké jsou tady vaše plány? Co chystáte na září? Takže já bych vašim posluchačům popřála krásné prázdniny, ať jim svítí sluníčko na dovolené, anebo sem tam i zaprší, ať mají čas si přečíst moje knížky, anebo si je aspoň poslechnout. Fajn, Nelej. Tak já bych hlavně všem popřála zdraví, protože to je asi základ. A pokud možno, milujte se a množte se, potřebujeme tady další generaci mladých, českých, důstojných, hrdých, takže čiňte se. Já myslím, že to leto je na to přímo jako stvořené. Přesně tak.
Dnešním vysíláním cyklu pořadu Hovory u Klábosnice nás provázely Nela Lisková, honorární konzulka Doněcké lidové republiky v České republice. Neli, děkujeme. Taky děkuji, mějte se moc hezky a krásné léto. A Alena Vitásková, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové. Aleno, také děkujeme. Děkuji, hezké prázdniny. Toto i ostatní vydání cyklu pořadu Hovory u Klábosnice si můžete stáhnout nejenom na stránkách svobodný-vysílač.cz, jako obvykle v archivu u nás, ale můžete si nás vyhledat také na kanále YouTube, odkud nás můžete sdílet na sociálních sítě tento i ostatní pořady našeho svobodného vysílače. My vám děkujeme za poslech, věřím, že se vám tento pořad líbil, přejeme vám krásné léto, užijte si to a my vás samozřejmě budeme provázet i během následujících dvou měsíců, července a srpna, budeme vysílat pořady, začneme i s Alenou Vitáskovou, budeme vysílat knížku o odvrácené stránce první republiky, budeme vysílat i další záležitosti ohledně George Sereše, osmidílnou monografii, budeme také představovat i další letní speciál kampaně do komunálních voleb 2018 z SPD a další záležitosti. To by bylo tedy vše pro dnešek, mějte se všichni krásně, od mikrofonu vás zdraví Vítek a přeju vám příjemný a ničím nerušený poslech dalších pořadů a příště se samozřejmě s vámi těším opět naslyšenou. Hezký zbytek dne.